Generální ředitel Pražského dopravního podniku a předseda představenstva Petr Vitovsky končí ve funkcích. Rozhodla tak dozorčí rada poté, co policie minulý týden obvinila 13 fyzických a právnických osob z manipulování veřejných zakázek. Místo Vitovského do představenstva míří Jiří Pařízek, ekonomický ředitel podniku. My jsme dovolili člena představenstva tak, aby představenstvo bylo trojčlené, což je minimální požadavek na to, aby bylo usnášení schopné. Nemá určeno pozici předsedy představenstva a generálního ředitele. Podle některých pražských zastupitelů by měl zvážit rezignaci i náměstek pro dopravu za Piráty Zdeněk Hřib. Je důležitá ta politická odpovědnost a ta jednoznačně padá na vrub Zdeněka Hřiba který teď aktuálně je náměstek pro dopravu a předseda dozorčí rady dopravního podniku, ale předtím byl čtyři roky primátor. To znamená, že všechno, co teďka se tady děje a co zdědil, tak zdědil sám po sobě. On opravdu svoji kompetenci a svoji gesty nezastává řádně a že by měl začít buď víc pracovat nebo někomu tu gesty předat. Hřibne ale kvůli zdravotním potížím nemohl mluvit. Já jsem dneska Lazovi Sponovan. Vitovsky minulý týden prohlásil, že ke svému konci nevidí důvod. Jakub Kokoška s CNN Prima News. Slovenské